Podívejme se na to, kdy a jak používáme v angličtině přítomný čas prostý. Přítomný čas prostý používáme pro děje, které probíhají opakovaně, pro opakované děje. V souvislosti s tím se nám v anglické prosté větě často objevuje některý z následujících příslovcí. Always, vždy, usually, Obvykle, normally, normálně, běžně, often, často, sometimes, někdy, never, nikdy, nebo výrazy začínající slovem every ve smyslu každý, například everyday, každý den. Kam tato příslovce v anglické větě umistujeme. Podívejme se na následující příklad. I usually. Get up at 6 o'clock. Všimněte si, že příslovce usually jsme ve větě vložili mezi podmět a sloveso. Jiné umístění má pouze signální výraz every. Ten ve větě umístujeme až nakonec. Já vstávám v 6 hodin každý den. I get up at six o'clock every day. Co se změní ve třetí osobě jednotného čísla? Třetí osoba jednotného čísla je pro nás velmi důležitá, protože přidává ke slovesu koncovku s. She gets up at six o'clock every day. Na tomto místě bude dobré zmínit pár výjimek. Jedná se o slovesa, která v infinitivu končí na o nebo ch. V případě takovýchto sloves si všimneme, že nepřidáváme pouze písmeno s, ale přidáváme s. He goes to school, she watches television. Dalším krokem bude pochopení toho, jak přítomný čas prostý využijeme ve větě záporné. Všimněme si dalších dvou příkladů, ve kterých je patrné, že využíváme záporný tvar pomocného slovesa do. V případě třetí osoby čísla jednotného my sister, sestra, ona, využíváme pomocné sloveso doesn't. Ve všech ostatních osobách potom používáme tvar don't. Faktem je, že ať máme ve větě don't nebo doesn't, vždy po nich následuje sloveso významové a to v základním tvaru, tedy bez dalších koncovek. Tolik k záporu a nyní následuje tvorba otázky v přítomném čase prostém. Otázky v prostém čase začínají často pomocným slovesem a to tvarem das. E, to platí pro třetí osobu čísla jednotného, maminka, ona. A nebo je to pomocné sloveso do, které platí pro otázky ve všech ostatních osobách. Do you play football? Hraješ ty Fotbal. Bude dobré ještě zmínit, že existují také otázky, ve kterých pomocným slovesům do a das předchází ještě nějaké tázací slovíčko. Nejčastěji to bývají tázací zájmena začínající písmeny 2TVH. V případě našeho příkladu je to tázací zájmeno when, tedy kdy. Kdy ty vstáváš? When do you get? up. Poslední krok, kterým se budeme zabývat, je tvorba krátkých odpovědí. Krátkých odpovědí na ten jednodušší typ otázky. Všimněme si příkladu. Do they like music? Mají oni rádi hudbu. V případě krátké kladné odpovědi po yes následuje e, osobní zájmeno they a následuje na závěr pouze pomocné sloveso do. V případě věty záporné řeknu no a osobní zájmeno they a za ním potom už jenom zápor od do, tedy don't. Co se na tomto schématu změní, máme-li krátce odpovědět na otázku, ve třetí osobě čísla jednotného. Otázka zní, does John like music? V případě kladné odpovědi řeknu, yes, he does. V případě krátké odpovědi záporné potom, no, he doesn't. Bude tedy velmi dobré si uvědomit, že pro správné tvoření věd v prostém čase je pro nás zásadní pomocné sloveso do, které má dva tvary. Je to do a v třetí osobě čísla jednotného das. A tyto pomocná slovesa mají svoje záporné tvary, tedy od do je to zápor don't a od das je to záporný tvar doesn't.